žádný. Dívej. Dívej, ona je vyšla. Jak máme systematicky žádné. Jsou nechala doletět až v hubě. Už je unavená. Aha. Však to jsou soutěže, normálně Oli, natáčíš? Jo. nafouknou balónky na zemi a ty psi jich praskají. Takže vlastně to je určitý počet balónků a za jakou dobu jich popraská všechny. Oliverek taky jí dával, ale ona to strašně moc chtěla prasknout, pak jak jí to xkrát už prasklo, jako to se tak, si to tak nelíbilo. Nebavilo jí to. Jak sedí, se ploč. Máš bubliny? Wow. Dobre to jako čala. No, právě. Já bych neměla cvaklé prso. Čáru, no. To nebezpečné už to. Tak a teď. Jo, jakože lovení bublin. Aha, tak dejte. 10. Já už jsem hodil do toho. Jo. Ano.